Pan Kaj seděl na koni připravený na svůj první turnaj, všechno měl připravený a teď si uvědomil, že nemá meč. Zavolal svého panoše Artuše a říká: prosím, Artuše, já teď potřebuji meč, bez meče se bojovat nedá. Běž, já jsem ho nechal v hospodě takhle mezi postelí a štelářem, prosím, že hoď sebou. Artuš běžel do hospody, zkusil se dostat dovnitř, ale nikdo tam nebyl, protože všichni koukali na ten turnaj. Na meče se nikdo nepovolil, tak Artuš zoufale běhal okolo a najednou viděl, že tam je kámen, na tom kameni kovrlina a v té kovrlině je zapíchnutý meč. Rozlídnul se, popadnul, vytáhnul ten meč a běžel za Kájem a říká: tak, tady máš ten meč, běž a vyhraj. A Kaj říká: počkej, ale tohle to není můj meč. Nevadí, já to vytáhl z té kovrliny na nádvoří, ale nikdo mě u toho neviděl, to znamená, že tak to tam zase vrátíme, vyhraj. A Kaj říká: počkej, takže ty si ho vytáhl z té kovrliny na nádvoří, to znamená, že já jsem král.